To prdělo. Takhle si dala pí. Plákám hubu. No vole, já už tam řadím dvojku, pasá. Ty vole, tohle to se mu líbit nebude, já jdu radši na strom se sklos, ty vole. Vole, počkej, já tam přeřadím 5 vole a jedu. Ty vole. Tyhle ten foforklatek mě zabije. Vole, tady nejsi. Ty vole, cože? Jo, jsi tady už jako. Už teda! Já se ho bojím! Já nic. Ty se radši vylez, já ti naflákám hubu. Kde jsi? Twice! Hej, vypadni z toho. Jsem dělaj, ty to nejde. Geronimo! Že ne? Dobrý. Počkej, já ti pomůžu. Je to nějaký rozbitý. No tak dělej, funguj. Počkej, já tě natlačím na tu silnici. Tohle se to nějak hejbá. A konečně. No dobrý, já můžu všechno, to vám to doma. Jde. Jdu 32 km/h, jak nevím. Já nepojedeš. Mám! Ty zvrhá. To se hodí aspoň zase do videa. Jedu! Oj! No do prdele. Jedu! Počkej, ještě si dám herna! Trapata! Jedu! Jsem to vždycky dělal taky ten skulák. Ty vole. Vlak. Geronimo! Jedu! Já jedu na skok. Ty vole, než se nehýbat. Jsme tam, hodí. Dobře. Ty mrda! Jako můj, počkej, najde. Hele, jeď. Já tam dám dvoj. Jedu! Máš zaplý výstražný. Právě. Ty vole, jedu! Ty vole, já jedu! Jo. Do prdele. Ty božuku! Ty vole. Čumko, pojď vyjedem tohle sto. A pak úplně to sjedem. Ty vole, ty vole, mašinou kolem mapy. Čau, Johnny. Ej, otoč. Koukej se přede mnou, co tam je. To se ani nedostane. Ty vole, jak to nejde. Geronimo! Ať to pojede. Jak se tam dostal? Ale věděl jsem to, a jo, ona, po té cestě jsem vlastně jezdil na farmu. Jo, už se to zaplo. Ty vole, sablana. Hele, to je nějaký stroup. Tak je vidím. Jsem brání. Čum, pojď ještě nahoru. Ono to ještě vede nahoru. Jo. Já jsem se nějak zase počkal. No, ale tady je záběrný, to je na hovno. No, já jsem tady Jedem. No tam je záběrný, jak myslíme nějak tudy. Hele. To prdele. Počkej. Já jsem to zastek. Ti pomoct. Ne, ti nebyle, tam mě schodíš. Právě.
Já tam nějak nevím. Koboj, trošku jsem tam zabarikádoval cestu, nevadí. Jsem řídila, hodím strom. Čum, koboj, podívej se na sebe. Já skočím! Nepadá! Nepadá! No. On padá. Vole. Jejda! En letí. En teď utálí. Koboj. Jo, dobře, trošku jsme to tady vykáceli. Hej, ale víš co, ale aspoň tady máme co, aspoň tady máme co těžit, ty vole. No vole, a už mi pomož nějak ven. No, tak to bude být, no, to je zase ten druhý problém. Hej Johnny, jedině jsem vzít toho pásového zmerda a vytáhat to tady a já bych se rozdělil a strčil do tebe, Nebo víš co, já prodám obě dvě ty auta a koupím nový. Aha. A pojedeme tentokrát na projížďku. Vole, hodíme tam 5, vole, a bude to. Já nejsem píčo, vole, já nejsem píčo. A, nebo Kovboj, kde máš to svoje autíčko? Aha. Kovboj, tak jeď k shopu. Kovboj, jeď k shopu. Proč? No, tam je to auto. Jaký? No, ten můj pick-up. A proč to tam? Já jsem ho chtěl vyprostit, to je hajzlo. Máš blbý. Dobře, jedu k shopu, jo? Jo. To je ty vole, tak tam stůj na těm dále, jedu! No. Jo, vidím jenom na té mapy, vole, jak co... Ty vole, jak jsi tam dostal? Já doufám, že to já nemůžu, já jsem se zase. No ale no, teď to není to moc příjemný, vole, ale že nemluví mě. Já si poradím. Zapni si to pojďme. No, to jsme trošku nedomysleli s tím autem. Počkej. Víš co, Kovboj, myslíš na to samý jak já? Odbál! Kovboj. Víš, že nalevo je tam ta voda, co kdybychom ho tam hodili? Jedem. Jeli. Naškazování auto. Ale pšš. Počkej, už ti jedu pomoct. Tomu to neříkej. Ty vole, já zatáčím a ono to moc nereaguje, ty vole, se ču. Počkej, stoj. Ne, počkej, aby jsme tam mohli na tom stlačit. Já do toho ťuknu bokem. Hej, ale ještě. Tak. Počkej, dáme to na kraj a pak to tam hodíme. Ale Kovboj, tlačím! To prdel. Je tam pomo? Jo. A on až tam. Tomu trošku pomoct. Já se vrhnu do peřej. Počkej, tlačím. Počkej, ty vole, ne? Počkej, musíme se rozjet. Ty já začíš do mě a já do mě. Počkej. A můžem, jeď. Jedu. Ty vole, ale na mě, ty vole. Jo, dobrý. Geronimo! A škoda. Vidíš, ale jsou tady taky nádherný stále. Ale, počkej. Johnny, pomož mi, ty vole. Kovboj! Pátečku, Johnny, ty vole, pátečku. Aha, tak to vyfoť. Hej, Johnny, ono tak hluboký není. Počkej, vole. Jedemo! Díky. Jeď. Počkej, já žduchnu do tamto.
Pomůne, Johnny! Johnny, pomůne, ty vole! Počkej, já jdu ten auto. Nezajíždí příliš dlouho. Jedou! Běž do ty pumy. To nejde, vole. No. Nejde. A jo. Jsem to z té lepší stránky, já zase budu umytá. Do prdele, máme. Jak já to projedu. Goodbye. Já, počkej, já to umyju. To bylo víc, ty vody, ty vole. Neboj. Asi budeme potřebovat jeřáb. Jedu! Jo, teď už ta mapy dělá. Jo, aha, já to jste... Ty vole, my jsme blbci. Čo mi ty kreten nejezdí tam, ty vole, celým autem. Neboj. Počkej, já vím, co dělám. Už možná dej do ty pumy? No. To ne, pomůžeš mi? Ne, dobrý. Dobrý. Moc. Hej, to je moje auto, ty jsi... Prd. Dobrý. Ne, ty kokata, ty vole. Jo, ty vole, to jsi tomu. Moje auto. Dobrý, děla. Neboj se, venku. To je blbec. OK, tak to došlo, hele. Ty jsi...